Když lidé slyší o sériových vrazích, obvykle myslí jen na to, kdo jsou a co udělali svým obětem. Přemýšlí o tom, čím si jejich oběti prošly a co musí prožívat rodiny obětí, když vědí, že jim byl vzat člověk, kterého milovali, o to hůř, když to bylo takovým ohavným způsobem, s čím se tedy jen těžko vyrovnává. Přemýšlí ale doopravdy někdo nad tím, jak se například mohou cítit rodinní příslušníci těchto vrahů, co prožívají, čím si museli projít, na co asi myslí. Často totiž zapomínáme na to, že sérioví vrazy jsou lidé s rodinami. Stejně tak jako my, s milujícími rodiči, sourozenci, s manželkami, někdy také s dětmi. A proto jsem se dnes rozhodla, že vám na místo tedy příběhu obětí nebo seriového vraha přinesu takový zcela nový pohled, a tím je právě pohled jejich nejbližších. V minulosti jsem už pro vás něco podobného měla. V minulém roce jsem zpracovala příběh dcery odsouzené vražetkyně Diane Downs. Dnes to bude trošku jiné. Představím vám totiž hned několik rodinných příslušníků vrahů a jejich příběhy. Jako první si něco řekneme o Melise Moore, dceři takzvaného Happy Face Killer, neboli vrah s veselou tváří, který je známý pod jménem Keith Hunter Jesperson. Pokud neznáte, tak byl tento vrah v roce 1995 odsouzen za znásilní a vraždy nejméně osmi žen, které usmrtil vždy stejně, všechny je uškrtil. Sám ale tvrdil, že jich celkem zavraždil na 160. Odsouzen byl ale za uvedených 8 vražd. Teď k jeho přezdívce. Tu si vysloužil tak, že dopisy, které zasílal úřadům, vždy podepsal právě takovým smajlíkem. Proč ale tyhle ty dopisy vůbec posílal? Rozhořčilo ho totiž, že za jeho zločiny byl do vazby uvržen nesprávný muž, jež si tedy připisoval zásluhy za vraždy. Které spáchal sám Jasperson. No a tak se rozhodl, že jim to dá najevo. To, že má policie co dočinění s opravdovým vrahem, tak poznali právě díky stejným smajlíkům, které zanechával jak v dopisech, tak tedy i na tom místě činu. Melissa Moore, dcera Jespersná, v roce 2015 poskytla ohledně svého otce rozhovor. V němž se vyjádřila následovně cituji. Jsme druhotné oběti, neseme si sebou všechnu tu hambu a netoužíme po ničem jiném, než se jí zbavit. V jistém smyslu cítím, že jsem se svým otcem zpřízněná na druhou stranu a vědomí toho, že můj vlastní otec způsobil svým obětem a jejich rodinám takovou bolest mě ničí. Konec citace. Melisa se také svěřila s tím, že už v dětství tak nějak cítila že je na jejím otci něco zvláštního, divného, především pak na tom, jak se choval k ženám. Uvedla, že jí otec nikdy nějak neobtěžoval, ani nebyl, jednalo se zkrátka o takový pocit, kterého se ne a ne zbavit. Jednou se dokonce ve škole obrátila na školního poradce a se svými pocity se mu tenkrát svěřila nebo spíše snažila svěřit. Ale to nevyšlo tak, jak čekala. Setkala se s nepochopením, ostatně proto, že spousta dětí si o svých otcích myslí, že jsou nějak divní. Ten její se ale na veřejnosti na ženy díval, měl také dost často opezlé poznámky a nejednou došlo i k obtěžování. Melisa také v rozhovoru uvedla to, že měla někdy pocit, jako by jí otec chtěl říct o tom, co vlastně dělá. Jednoduše se ale k tomu nedokázal postavit čelem nikdy nedostal odvahu. Jednou dceru odbyl slovy, nemůžu ti nic říct, zlatíčko, když ti to řeknu, řekneš to policii. A nebo také, nejsem takový, za jakého mě máš, Meliso. Svého otce také jednou přistihla při tom, jak mučil malá koťata, která našla na farmě. Dle jejich slov je na pradelní šňuru a začal je mučit. Melisa na to začala křičet a svého otce prosit, aby s tím okamžitě přestal ten se ale jen smál, zkrátka se tím vším bavil. Později potom našla ty koťata mrtvá na jejich zahradě. Měla tedy jako dcera možnost zažít i tuto část svého otce, kdy si užíval bezbranost ostatních. Vysvětlila také, že dcerou seriové vraha ve vás vyvolá otázku toho, zda máte vůbec právo na existenci a na takovéto vlastní štěstí. To proto, že se musíte naučit žít s pocitem, Kolik toho váš vlastní otec ostatním lidem vzal? Provázely je pocity takové, že když v životě byla například šťastná, tak myslela právě na rodiny obětí s tím, zda je tohle vůbec fér, protože toužila potom, aby i oni byli šťastní a nikdy neutrpili takto velkou ztrátu. Jako příbuzní seriového vraha, prý žijete ve studu s určitou mírou zodpovědnosti za to, co váš člen rodiny napáchal. Máte pocit, že dlužíte celému světu omluvu. Příbuzným jedné z otcových obětí se neváhala se svými pocity svěřit. Uvedla, že se opravdu, opravdu stydí za to, že je jejím otcem a že neměl vůbec žádné výčitky svědomí a nejvíce potom za to, co provedl. Pokud by vás o Melissa Moore zajímalo více, ráda vám doporučím její podcast, který nese název Happy Face Serial Killer a má také svůj TikTok Life After Happy Face, kde tedy sdílí příběhy o svém otci společně s dopisy a také dalšími materiály, které od něj dostává z vězení. Já vám tedy všechny relevantní odkazy vložím též do popisku pod tímto videem. Teď tady máme Yorkshireského rozparovače Petra Sutcliffa, seriového vraha, který vraždil svého času v Anglii Zaměřoval se především na mladé ženy a také dívky, po většinou to byly prostitutky. O tomhle vrahovi na mém kanále najdete též záznam, jedná se vůbec o takové první dvoj video, které jsem kdy natočila, takže tedy počítejte s horší kvalitou. To byly vyloženě mé začátky takže tomu odpovídá i kvalita, především potom zvuku. Šířský rozparovač zavraždil nejméně 13 žen, dále pak došlo k několika pokusům o vraždu a dle všeho za jeho vraždami může stát právě tyranská výchova jeho vlastního otce Johna. Ale tak se tedy vyjádřil právě jeho vlastní otec, když se o samotných vraždách dozvěděl. Jeho otec doma totiž vládl železnou pěstí, byl to sukničkář a také tyran kterého Peter nenáviděl, ale na druhou stranu tedy ho i nesmírně obdivoval a chtěl být jako on, byl pro něj takovým velkým vzorem. John bojoval mezi láskou a také s nechucením nad tedy všemi těmi hrůzami, které jeho syn napáchal a sám se vyjádřil tak, že si jeho syn zasloužil oběšení. A to tedy i přesto, že svého syna miluje, jak jen otec může samozřejmě s tím, Co jeho syn napáchal, se smířil, jenom Obviously, as a completely law abiding citizen, you were glad that he was caught, and you would have wished that he'd been caught right at the beginning. Absolutely. But is there in any sense, as if a father, I, a I, feeling of tension, a, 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 a partly still a feeling of, in any way, being on, on his side? And, and, and no, being... not, as, not, as regard, not as regards um, what he's become. I mean, to me, I probably, I probably think of him uh, much as you do now, but I also remember him as he was, which was a completely, completely foreign to what he eventually became and what he is now. <coughs> I, I always say when people start talking about the ones he killed and the ones he didn't kill, uh, because I know and the police know. That he didn't do all the murders that he was convicted for, they got him. They got him to admit to them, to, to clear their books, and they, they they promised his solicitor that he would not even stand trial. And if you remember, when he was taken to the Old Bailey, it was stated that there was already a place for him in uh, the the parkings at Liverpool. They got it all ready for him to go straight into without. Trial, and it was Lord Justice Boreham who insisted over the head of the um, the uh, chief of the jurisdi mm. the jurisdiction. Yeah. He went over his head and demanded that there be a trial, for which the press were endlessly thankful. But um, Peter had been had been um, had been persuaded. to to uh, admit to everything that they put in front of him well now i know he didn't do them all he told us that he we went to see him it said you know i didn't do them all teď tady máme takzvaného vraha od zelené řeky gariho rije který byl v roce 2001 poprvé zatčen za vraždy čtyř žen později se tady přiznal k dalším 44 vraždám aby se tak vyhnul trestu smrti. Odhaduje se však, že tento seriový vrah zavraždil více jak 90 žen. V současné době si odpikává svůj doživotní trest, jenže o něm dnes mluvit nebudeme. Zajímá nás totiž jeho jediný syn Matthew, který tvrdí, že jeho otec nikdy neudělal nic, co by nasvědčovalo tomu, že dělá takto hrůzné činy. Když byl Matthew v poprvé zatčen, bylo mu 26 let a nedokázal si vůbec představit svého otce, co by vraha žen. Dle něj to byl totiž takový ten typický starostlivý hodný táta, který se svým synem travil velkou spoustu času, učil ho například jezdit na kole, tak jak to tátové dělají, jezdil s ním kempovat, anebo například hrát baseball. Pro svého syna tu zkrátka vždy byl, věnoval se mu a nikdy nic podle něj nenasvědčovalo tomu, že se pod maskou starostlivého tatínka skrývá tahle temná stránka, kterou tedy znali pouze a jenom jeho oběti. Jenže právě tady pod touto maskou vzorného otce se skrývalo ještě něco. To, že se svému synovi věnoval, totiž nebylo jen tak. Několikrát totiž svého syna využil k nalákání obětí do svého vozu. Co by se totiž mohlo stát, když se necháte svést od tatínka se synem? Právě proto Gerry. Co by rodinný typ zůstal takovou dobu neodhalen. Gerry sám později přiznal, že s ním jeho vlastní syn několikrát byl, když došlo k samotným vraždám. Jednou takhle nalákal jednu ze svých obětí do vozu a poté ji v nedalekém lese zavraždil. Svému synovi tenkrát řekl, že se zkrátka ta paní rozhodla, že půjde domů pěšky. Při jiné příležitosti zase tvrdil, že když měl sex s mrtvým tělem synou z obětí, tak byl od něj jeho vlastní syn daleko pouhých 10 metrů, když ve voze spal. Matthew sám ten si naštěstí na žádnou z těchto žen nevzpomíná. V současné době je mu přes 40 let, žije v oblasti San Diego a spíše se tak nějak veškeré pozornosti straní. Jeho otec Gary Ridgey, který se tedy přiznáním vyhnul trestu smrti, si svůj trest odpikává ve washingtonské státní věznici. Vrah BTK Dennis Rawson byl v roce 2005 odsouzen za brutální vraždy deseti žen. Zkrátku BTK vrah si dal on sám, znamená to bind, torture, kill a to proto, že své oběti pronásledoval, svazoval jim ruce a nohy provazem, následně je mučil a poté je zavraždil. Trofeje svých vražd pak uchovával pod podlahou svého vlastního domu. A přitom to byl muž, který byl též vzorným otcem, dobrým manželem a o svou rodinu se vždy staral a chránili. Kerry, dcera Denise Ross, na tomu též stejně jako okolí nemohla uvěřit. Její otec byl přece úplně normální, jak by něco takového vůbec mohl udělat. Když se ale dozvěděla, kdo její otec opravdu je, že je to zkrátka někdo s dvojím životem, s temnou stránkou, tak s tím nesmírně bojovala a nedokázala se s tím vůbec vypořádat. K nenávisti jako takové se ale nedostala, nedokázala totiž svého otce jen tak nenávidět. Byl to zkrátka její otec, kterého milovala. To, co udělal, to jí ale hrubo se zranilo. No a svůj příběh se rozhodla se světem sdílet a tím dala i průchod svým vlastním emocím. V knize, která se jmenuje Dcera seriového vraha, vysvětluje, jak tady ten hněv na otce komplikovala láska, kterou tady k němu chovala, společně se zátěží, kterou na ní a její rodinu naložil právě jeho temný život. Když se dozvěděla tady tuhletu strašlivou pravdu, tak toho dne prohlásila: cituji, Jen jsem se snažila zůstat naživu a dýchat. Snažila jsem se zpamatovat z toho šoku a pořád dokola si opakovala, že bych udělala cokoliv, abych cerou seriového vraha nebyla. Konec citace. So I grew up with a pretty normal childhood. I know people, you know, I know everyone says like, why didn't you know? Or, but, I mean, he was just my dad and I loved him. He was like my best friend. So like, we went camping and fishing together, hiking. He moved me up and back from college a million times, moved me after I got married. I mean, I was on the phone with him the night before he was arrested. Just a normal dad. A normal dad asking me about <laughs> the tire tread and oil change, you know, that's like our last combo. So, the FBI, I was home from substitute teaching. I was living outside Detroit, Michigan. I'm a 26-year-old kid, been married 18 months. FBI sitting outside my door in a car waiting to arrest my dad so they we're waiting to arrest my dad. Into they had just confirmed dad was BTK the night before with the. Did you process that when he said your dad's BTK? Well, I let him into my kitchen, and he said, "Have you heard of BTK?" So when he said, he said, "Have you heard of BTK?" I thought my, my grandma, who was a widow, his, my dad's mom. I thought she had, had been, been murdered. Up. So I'm like, "Is my grandma okay?" And he's like, "Yeah, your grandma's fine."

A to se, zkrátka, jeho dceři vůbec nelíbilo. Když byl pak Rosen ve vězení, hodně mu vadila skutečnost, že ho nikdo z jeho rodiny nepřišel navštívit. Nepřišla ani jeho žena, ani nikdo z dětí. Kerry Rosen svému otci po dlouhé době nakonec odpustila. Do vězení mu napsala dopis, kde se s ním tedy rozhodla podělit o to, jaký život teď vede, o tom, jaké jsou děti, čili jeho vnoučata, Dokonce mu také řekla, že si ho váží za to, jak ji vychoval. V dopise vyjádřila i to, že se s ním už asi nikdy v životě nesetká. Na návštěvu jako takovou se totiž necítila. No a teď už tady máme vůbec poslední ženu, Caitlin Denehy, matku vražetkyně Joanny Denehy, která v roce 2013 řádila počas deseti dní během níž ubodala tři muže a dva další, kteří tedy naštěstí její útok přežili. Násilnická sadomasochistka sama přiznala, že vraždit chtěla, toužila totiž vidět to, jak se poté bude cítit. Zda je opravdu tak chladná a zlá, jak si myslí. Poté, co byla dopadená, tak byla odsouzená k doživotnímu trestu. Její matka ta si nikdy nemyslela, že by její holčička byla kdy něco takového schopna. Měla ji totiž za milou mladou dívku, která utekla z domu. Žádná chladnokrevná vražitkyně, nejbrž citlivá milující dívka, kterou tedy naopak moc mrzelo, když třeba nějaké to zvířátko zemřelo. Když Caitlin viděla tyto záznamy z kamer, kde se její dcera usmívala a vtipkovala s policisty, tak uvedla, že tahle žena není její dcerou. Jejím vlastním dítětem, tou milující holčičkou. Uvedla, že její dcera pro ní už neexistuje, protože zničila životy ostatních lidí, že už s ní nechce mít nikdy nic společného. A na závěr se nechala slyšet, že také doufá, že se její dcera nikdy nedostane ven, protože je to zruda bez výčitek svědomí. Která by vraždila znovu a že svět bez ní bude mnohem bezpečnější. No, a tolik vše k dnešním případům. Já doufám, že se vám tento nový náhled na sériové vrahy líbil. Určitě budu moc ráda, když mi vaše postřehy dáte vědět, jako vždy, dolů do komentářů. Já vám zase opět děkuji moc za vaši pozornost. Ještě než se ale rozloučíme, zde je taková menší ochutnávka z toho, co vás teď čeká na Hero Hero. Ramis ten byl v takovém stavu, že už se nemohl vůbec hýbat, nemohl se sám ani postavit. To ale trojici mužů neodradilo. Tady v zahradě mohou zkrátka udělat svinčík, jaký chtějí. No a tak pokračovali v tom bytí venku, i když viděli, že se Ramis nemohl ani bránit. V jednu chvíli Craig popadl Ramisu v telefon, aby tedy zkontroloval jeho bankovní aplikace a to v naději, že z něj snad nějaké peníze dostane, kdyby mu teda například už jeho zaměstnavatel převrhl peníze na účet, jenže jeho účet stále zel prázdnotou. A tak Craig odešel zpět do domu a zavolal policii. Já vůbec netuším, zda si myslel, že mu policie pomůže z Ramise dostat peníze, co dlužil to opravdu nevím, je to ale taková nejvíce pravděpodobná možnost. Z nějakého důvodu si totiž myslel, že nikdo z brutálního napadení nevyvodí důsledky, měl za to, že je společně se svými spolubydlicími naprosto v právu. Vždyť si to přece celé rami se zasloužil, byl to obyčejný příživník. Mezi tím, co volal policii, tak Jason odešel, aby prohledal Ramisův vůz, který stál zaparkovaný před domem, Doufal totiž, že by tam snad mohl nějaké peníze najít. Nic ve vozidle nenašel, do oka mu tam ale padlo takové tvrdé pouzdro na pera. A tak ho zbalil a odešel zpět do zahrady, kde ležel Ramis. Jason k němu přistoupil, stáhl mu kalhoty a to pouzdro mu zasunul do konečníku. Poté Ryan a Jason odešli a vyčerpaného a krvácejícího muže ponechali jeho vlastnímu osudu. Pokud tedy chcete tento a mnohé další případy, které na YouTube nejsou k dispozici vidět, stačí zadat herohero.co lomeno skutečné případy, přihlásit se k odběru a začít čerpat všechny výhody. Tak jo, děkuji moc, opatrujte se a ahoj příště.